Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlističtí paranoici. Samozřejmě, drahý pane prezidente, že plně podporuji vaše úsilí o získání onoho slavného seznamu ruských špionů, abyste nás mohl chránit. Biska a nezdravá menšina v parlamentu zatím bráním v tom, abyste tu listinu sehnal a tak jsem využil svých kontaktů v docela horních patrech bys, abych ten slavný seznam získal. A tady je. Je ovšem šifrován a agenti jsou vedeni pouze pod krycími Jmény, takzvanými pseudonymy. Ale pro zkušeného pana prezidenta, jako jste vy, jistě nebude problém to dešifrovat. Bude to pro vás jistě srozumitelné. Tak centrum ruských operací prý není na ambasádě, ta je, cituji, v řetězci velení až druhá Zdá se, že vše řídí tři agenti a jakýsi mazlík. Pravděpodobně jde o vymyšlenou postavu anebo psa. Tak hlavní spojka na Kreml je prý nějaký agent s krycím jménem Šmakuláda. Prý je to, cituji bisku, hrubý bezcharakterní životčich, naprostý egomaniak s rozsáhlou sítí při nejmenším podezřelých kšeftů a jde mu hlavně o prachy. Na místní poměry se pak specializuje nějaký brekeke, který prý myslí pohlavím a pro špulindu udělá cokoliv. A kromě toho mu jde taky o prachy. Záhadnou postavou je vůdce, který má přezdívku blitka, dříve mozek. Tomu prý nejde o prachy, jeho motivací je prý, cituji, že je mstivej zlej hajzl. No tak já nevím, jestli vám to jak pomohlo, pane prezidente. Mně to teda žádný dobrý smysl nedává. Vám jo?